jak se máš dneska? Děkuji za optání. Já myslím, že bude dneska skvělý den. A my jsme se tady dneska potkali, aby jsme si popovídali na další téma. A předtím, než začneme povídat, tak já bych chtěla tady pozdravit všechny naše příznivce, který nám drží palce na tom našem startu a sledují nás. A zároveň bych chtěla pozdravit i naše kritiky, kteří nám pomáhají se zlepšovat. Takže všem vám děkujeme. A naším dnešním tématem, kterým jsme se nechali inspirovat naším prvním videem, který, jak jsem nazvala, je dokonale nedokonalé. A dnešním tématem je právě ta nedokonalost. A my jsme minule si povídali o bariérách, co nám brání. A ono právě takovou další bariérou, kromě toho jazyka, o kterém jsme si povídali minule, tak je právě ta nedokonalost. Tami, já se chci zeptat, jak ty to máš s nedokonalostí a jestli máš nějakého svého vnitřního kritika a jak k tobě promlouvá. Já si myslím, ještě jsem nepoznala jednoho člověka, co nemá vlastního kritika. A možná někteří řeknou, že ne. Já myslím si, že ten vlastní kritik je ten jak se to řekne, nejhorší. A ten kritik vždycky je konstantně mluví na nás. Ale už když si ho uvědomíme, tak můžeme udělat něco, aby byl potichu. Tak mám kritika a ten kritik mě dal hodně bariéry v minulosti. A ještě furt mě dává, ale teď už když víš, kde jsou, tak je to lehčí. A vědět, že ten kritik můžeš s ním, můžeš pracovat s ním. To jsi řekla hezky. A dnešní doba je taková, že je hodně rychlá. A mladí lidé právě díky té kritice nebo vůbec kvůli tomu vnitřnímu kritikovi kolikrát ani nezačnou cokoliv dělat, protože často nás ten vnitřní kritik a to, jak ten svět nás nutí k té dokonalosti, tak nás zastavuje a paralyzuje. A to je něco, co třeba i vnímáme v biznesu. A myslím si, že ženy v biznesu, na ně tam je vytvářený hodně silný tlak. Tímto zdravím muže, nechci nějakým způsobem schazovat, že by i oni nezažívali tlak dnešní doby na tu dokonalost. Ale ženy speciálně se chceme vyrovnat to, že chceme mít všechno dokonalý. Jo. Jak to vidíš ty? Protože vím, že ty v tom biznesu a s těmi ženami hodně pracuješ. Tak co by si řekla na tohle téma? Jo, myslím si, že ženy my aj v práci, aj vždycky máme hodně víc tlaku a ten tlak si dáváme my. Ale někdy i ty ženy, myslím si, že někdy ty ženy, místo aby jsme byli podporovali jiné ženy, ty jsou ty nejhorší kritiky. Ne? A myslím si, že taky hodně se o tom povídá dříve. Nikdo ti neříká, jak těžké je mít děti. Děti jsou překrásné, ale je to strašně těžké. A hodně lidí jenom ti povídají, jako je krásné mít ty děti, ale děti je to hodně práce. A potom v tom ženy chcou dělat business a si práci, když jdeš do práce zpátky, skoro vždycky si 2 nebo někdy 3 roky zpátky, protože už to místo už tam není pro tebe. A jo, je to hodně těžké. I já jsem to zažila.
I ty. A vím, že opravdu je to hodně těžké nastoupit zase někam a získat to sebevědomí natolik, aby jsme, protože v tu chvíli máme pocit, že vlastně se nám zbořil svět. A jak jsem říkala, i dnešní doba je o to těžší, že tu dokonalost vidíme všude a máme pocit, že všechno je hnedka dokonalý, že jenom otočíme tím knoflíkem a bude to dokonalý. Ale zapomínáme právě na ten proces. Jo. Na ten proces, než k té dokonalosti dojdeme, protože na tom startu to málo kdo má hnedka dokonalý. Jo, a vždycky se díváme na všechny lidi, když děláme ten rozdíl, vždycky se díváme na lidi, co už to dělají lepší, už mají víc zkušeností a vždycky si říkáme, tak ještě nejsem tam. A nikdy se nedíváme na ty lidi, co možná ještě ani to nezačali. Ne? A taky jedna věc je náš kritik, ale potom je hodně jiných kritiků. A já jsem pro vždycky, co se jmenuje jako konstruktivní kriticism, to je moc dobrý. Ale taky je ten kriticism o lidé, co nikdy by to neudělali sami sebe a jenom se dívají, kdo to dělá špatně, aby se mohli oni říct, to děláte špatně, to byste měli dělat tak. Ale oni sami to nikdy nedělají. Ne? A tak je moc důležité, když někdo ti dává tu kritiku, se podívat, kdo to je ten člověk. Jo? Je to člověk, co už má jako kariéru v tím, to, co ty chceš dělat, nebo business, co ty chceš dělat, se podívat, tak mi říká ten konstruktivní kriticismus, tak já si vemu to, co si myslím, že bude dobré. Nebo když je někdo, co opravdu tě miluje, tě má rád a víš, že ti to říká, protože chce to nejlepší pro tebe. Ne? Ale je hodně lidí, co ani fuk, jenom mluví a mluví, tak ty lidé opravdu, jako člověk se nemá vnímat těmto lidma. Děkuji, Tami. Co si myslíš? Je lepší začít nedokonalá nebo vůbec? Určitě lepší je začít nedokonale. A když hodně lidí, když jsou knížky napsané o lidé, co umírají nebo jsou blízko umírání a všichni říkají, že jedna věc, co, jak se to řekne, regret, že něco, co vždycky říkají, než jsem to udělala. No? Je lepší si říct, jsem se snažila a to nevyšlo. Ale někdy, a když říkáme, že to je lepší, někdy je to těžké to začít, ne? A pro mě dělat video bylo strašně těžké, ještě furt, když děláme ty interviews a to už nemám žádný problém, ale když jsem sama sebou a musím mluvit do kamery, ještě to nedokážu, ještě se cítím blbě a ještě je něco, co musím překonat. Jak to máš ty? Já to mám stejně. Mám to stejně a vždycky mě ten můj vnitřní kritik někdy brzdí a hodně o tom přemýšlím, ale pak jdu do té akce, abych vůbec začala, protože důležité je opravdu začít. A já vlastně děkuju i Tamaře, že mě donutila a porazila toho mého vnitřního kritika, abych začala natáčet s Tamarou video, i když minule to bylo opravdu spontánní, nebylo to připravený a můj vnitřní kritik tenkrát říkal, že to nemůžu dát na ty sociální sítě a přesto jsem se rozhodla, že to tam to nedokonalí a ukážem tu nedokonalost, že to tam zkrátka vložím a uvidíme, co to udělá s tou odvahou a určitě ještě jednou děkujeme kritikům, protože nás motivují k tomu, aby jsme došli k té dokonalosti. A co si myslíš, Tami? Je lepší opravdu dlouho plánovat nebo jít rovnou do akce? Jo? Nebo co si vůbec myslíš o lidech, kteří dlouho plánují, anebo pak už vůbec nevídou do té akce?
Tak to je zajímavá otázka, protože já jsem měla jednu diskuzi s mojí sestrou. Já jsem člověk, co neplánuju a vždycky mám plány a vždycky se dám do toho ze všem, jako plány, protože dávám do toho 100%. A problém s tím je, že je to velký riziko a když to nevyjde, a to se mi stalo hodněkrát, a tak potom je, jak se řekne český, průser. Ale vždycky říkám, ale jsem dala 100% a když se to nekoná, tak potom uvidím, jak to půjde. Moje sestra to má úplně jinak, ona plánuje všecko, ale pro mě, jako já si myslím, jestli máš plán B, A, B, C, D, potom nedáváš do toho 100%. Ale to je, co já si myslím. Ale myslím si, že nejlepší je to mít jako naprostřed. Musíš mít riziko, musíš jít do toho, ale taky je dobré mít nějaké plány, nebo se vidět, jestli to nevyjde, tak možná můžeme mít jako, nevím, jak se to řekne česky, jako backup plán. Ale je moc důležité, protože nejenom v biznesu, ale taky v životě, vždycky to nevadí, co je to, co chceš jít do toho, nebo když se chceš rozhodnout na něco. Vždycky ztratíš věci. Ztratíš nejenom ztratí, ale taky, jak se to řekne, win? Zvítězí. Ale vždycky ztratíš. Ale když se podíváš potom do budoucna, skoro vždycky budeš mít víc vítězů, než co jsi ztratila, ale to nebude hned. A někteří lidi jako nechcou ztratit a potom řeknou ano nebo ne. A já vždycky si myslím, když jdeš do něco, se můžeš rozhodnout a jít ze vším a už se nedívat jako na co bylo, kdyby si, protože jinak to nikdy nebude fungovat. Ne? Musíš se rozhodnout a jít. A ještě než se chci vrátit trošičku na ten, jako, jak udělat a ty věci, co jsi měla strach dělat. Já strašně, když jsem vyrostla, jsem neměla žádný confidence. A bylo pro mě strašně těžké jako mluvit na hodně lidí. A potom, když jsem udělala to coaching, tak jsem se rozhodla, že to se musí změnit. A potom teď se mi strašně líbí, když mám jako workshopy a mluvím s lidma. A pro mě je strašně zajímavé, jak něco, co jsem měla takový strach dělat. Teď opravdu to mám jako strašně ráda. A je to strašně zajímavé, protože nikdy v životě jsem si nemyslela, že něco, co mám strach, teď se mi to líbí, ne? A tak je v životě. Někdy říkáš, že to bych nikdy neudělala. A potom to děláš, říkáš, tak jak to bylo. Ne? A určitě s videama tak budou lepší a lepší. Jak to máš ty? No, úplně stejně. Takže minule, když jsme se potkali, tak to bylo takový ten skok, že jdeme a uděláme jo. A uvidíme, jak to dopadne. Takže já vždycky potřebuju skočit. A když už skočím, tak už se dívám dopředu, jak to můžeme zlepšovat, jak to můžeme dělat lépe a lépe. A v rámci toho procesu a na té cestě se hodně věcí naučíme. A pak najednou zjišťujeme, že toho, čeho jsme se báli na začátku, tak nás právě najednou začíná víc a víc bavit a možná to začne i víc bavit lidi kolem nás. Takže myslím si, že to máme stejně, nebo hodně podobně. Jo. A já se zeptám, kdy jsi třeba ty vůbec uvědomila, že třeba tady ten nějaký vnitřní kritik, který v sobě máme, že tě brzdí a je potřeba ho odstřelit, protože bychom nikdy takové věci neudělali, protože to je často o tom, že něčemu jsme uvěřili, že jsme v něčem nedokonalí, nebo že to nemůžeme, že to je blbý, že nemáme ty schopnosti a dovednosti, že bychom to neměli dělat. A pak přesto přeze všechno najednou toho
kritika vezmeme, vyhodíme, zahodíme a řekneme si a dost a já to jdu to zkusit. Já si myslím, že bylo to, když jsem se dala možná do toho coachinga, když jsem se učila a jsem si uvědomila, že máme toho kritika, protože hodněkrát my si ani neuvědomíme, že máme toho kritika. No? Tak první je se uvidět, jako, co si říkáme, jak často si to říkáme. A já vždycky říkám lidma, když se opravdu soustředíš, co ten kritik ti říká, a myslím, že 100% budou jako strašně škaredé věci, co ty by si neříkala nikomu jinému, ale furt si je říkáme sami sobě. A první, aby člověk se změnil něco, si musí uvědomit, jako, co chce změnit, proč to chce změnit. A když si to uvědomíme, tak už potom nemůžeme jít zpátky. Ne? Ale jenom si to uvědomit, už seš 80% tam. A potom 20% je opravdu pracovat na tom, jsou hodně techniky. Není to něco, co můžeš změnit na jeden den nebo na druhý den. Je to jako práce o roky. A vždycky jsme to říkali minule, no? My Iveta a já víme hodně ty techniky, co máme dělat. A i když to víme, někdy ta práce je těžká pro nás. No? Ale máme hodně věci, co chceme taky, jak se řekne, jako sdílet s vámi.